Kopřivnický magazín vám přináší zprávy z našeho regionu. Vítejte u jeho dalšího vydání. Dnešní relace bude ve velké míře věnována žákům a studentům. Nejprve navštívíme výherce matematické soutěže ze základní školy doktorky Milady Horákové. Potom se podíváme na zápisy do prvních tříd. Střední odborné učiliště pořádalo poprvé soutěž mladých autotroniků a nevynecháme technický kroužek domů dětí a mládeže. Doplníme aktuality z kabelové televize a zprávy z radnice. V kultuře zmíníme pěveckou soutěž Koprestar a aktuální výstavy a tipy na volný čas. Sport nabídne Ski pohárek a další aktuální výsledky soutěží. V závěru s hostem ve studiu rozebereme úspěchy mladých atletů a jejich plány pro letošní rok. Magazín s číslem 5 byl zahájen a nyní se podívejte na první reportáž. Kopřivnicí projel matematický expres a svezli se v něm žáci ze základní školy doktorky Milady Horákové. Soutěž probíhala pro všechny týmy v Česku a na Slovensku ve středu 10. února. A hned na poprvé se podařilo týmu deváťáků pod vedením Zdeňky Kapsové zvítězit. MatX Matematický Express je mezinárodní internetová týmová soutěž pro žáky 6. až 9. tříd základních škol a gymnázií, ve které bylo potřeba vyřešit různé matematické a logické úlohy. Letos poprvé se mohli zapojit i žáci škol v České republice. Všechny nás to hned zaujalo, protože je to přes internet, nemuseli jsme nikam vyjíždět a mohlo se zúčastnit vlastně tady více týmů. Jednak mě to zaujalo hlavně proto, že to je o týmové spolupráci a že ty výsledky byly vlastně známé hned 10 minut po ukončení soutěže. Naše škola poprvé na zkoušku postavila pouze 4 týmy, 2 týmy sedmáků a 2 skupiny z 9. tříd. No, týmy jsme vybírali podle toho, jak matematice pracují i v hodinách. Vendulka, která tady není, tak je taková matematická expertka naše. Zda jsou úkoly vyřešeny správně či špatně, se soutěžící dozvěděli až na konci, ale protože příklady řešili doma ve své škole, nemuseli se stresovat cizím prostředím. Konkurence byla velká, do soutěže se přihlásilo celkem 332 týmů z 66 škol. Pro naše žáky to byla první skupinová soutěž. Ostatní olympiády doposud řešili pouze jednotlivci. Soutěž je stará 2 roky, minulý rok ji dělali Slováci a teďka Češi Slováci a bylo tam nějak 300 skupin asi. Tak ve skupině jsme byli 4 a snažili jsme se spolupracovat, aby jsme to prostě vypočítali ten jeden příklad. Na 9 hodin se zapnula soutěž a ta byla na 90 minut a bylo tam 45 příkladů. Hlavně logické a byl tam třeba příklad, že byly různé útvary, trojúhelníky, a byly tam nějaké uhly a pomocí toho, co jsme znali, jsme museli vypočítat nějaký určitý uhel, co tam byl napsaný. Tak snažíme se každý si rozdělit prostě nějakou práci a každý počítal čas toho. A z toho jsme nějak poskladali ten výsledek. K výpočtům mohli použít základní matematické pomůcky, tabulky a kalkulačky. Žáci mohli stihnout vyřešit v tomto limitu celkem 45 úloh. Za správný výsledek získali 3 body. Systém bodování však upřednostňoval nejen výkon, ale také taktiku týmů. Některé příklady bylo možno přeskočit. I zde hrála roli strategie. My se připravujeme pořád, protože se snažím v hodinách, aby žáci přemýšleli a je to pořád ta matematika, hlavně o té logice, aby se naučili přemýšlet. První tým sedmáků skončil ve své kategorii na 4. místě. Velkým překvapením bylo v kategorii českých devítek vítězství týmu Lubiňáků s lídrem Vendulkou Nguyenovou. V absolutním pořadí českých i slovenských škol obsadili celkem 4. místo. Tradiční anketa Nejúspěšnější sportovec Novojičínska roku 2015 už začala. Slavnostní gala večer a vyhlášení se uskuteční 8. března v Beskydském divadle v Novém Jičíně. Výkonný výbor okresního sdružení České unie sportu Nový Jičín vybral 21 kandidátů. V letošním roce budou oceněni nejlepší v kategoriích jednotlivec, kolektivy, trenéři, cvičitelé a handicapovaní. Hlasovací kupóny pro cenu Sportovní hvězda najdou čtenáři v deníku ve středu 24. února.
V loni se sportovní hvězdou deníku stala kopřivnická krasobruslařka Klára Štěpánová. Letos jsou nominováni tito kopřivničtí sportovci: plavec Roman Kučera, stolní tenista Michal Zich, spěrači Dalibor Řehák a Tomáš Hrančík, krasobruslařka Klára Štěpánová, tenistka Hynek Bartoň a házenkář Jiří Gřes. Kopřivnická automobilka Tatra Trax rozjela v závěru loňského roku nový projekt Navrhni svoji Tatru a staň se Tatrovákem. Jehož rámci mohou studenti středních a vysokých škol a absolventi technických oborů navrhovat terénní vozidlo Tatra pro 21. století. Nový projekt vzbudil pozornost i u dětí. Nejmladším příznivcem Tatry je 9letý David Petrák z Jihlavy, který svůj příspěvek poslal jako první. Soutěž má za cíl podporu technického vzdělávání. O projekt je zájem. Organizátoři nyní evidují 13 návrhů a technických řešení. Do soutěže se mohou přihlásit studenti i zájemci z řad široké veřejnosti. Projekt by se měl skládat z grafického, respektive konstrukčního návrhu a doprovodného textu. Přihlášky Tatra Trax přijímá ještě měsíc, do 31. března. Město Kopřivnice aktuálně nabízí nájem bytu o velikosti 1+2 na ulici Obránců míru za podmínky přistoupení k dluhu. Byt je určen všem zájemcům starším 18 let, kteří nemají žádné dluhy po splatnosti vůči městu Kopřivnice. Vyplněnou přihlášku můžete odevzdávat v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 29. února do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy. Tradiční anketa Nejúspěšnější sportovec Novojičínska roku 2015 už začala. Slavnostní gala večer a vyhlášení se uskuteční 8. března v Beskydském divadle v Novém Jičíně. Výkonný výbor okresního sdružení České unie sportu Nový Jičín vybral 21 kandidátů. V letošním roce budou oceněni nejlepší v kategoriích jednotlivec, kolektivy, trenéři, cvičitelé a handicapovaní. Hlasovací kupóny pro cenu Sportovní hvězda najdou čtenáři v deníku ve středu 24. února. V loni se sportovní hvězdou deníku stala kopřivnická krasobruslařka Klára Štěpánová. Letos jsou nominováni tito kopřivničtí sportovci: plavec Roman Kučera, stolní tenista Michal Zich, spěrači Dalibor Řehák a Tomáš Hrančík, krasobruslařka Klára Štěpánová, tenistka Hynek Bartoň a házenkář Jiří Gřes. Kopřivnická automobilka Tatra Trax rozjela v závěru loňského roku nový projekt Navrhni svoji Tatru a staň se Tatrovákem. Jehož rámci mohou studenti středních a vysokých škol a absolventi technických oborů navrhovat terénní vozidlo Tatra pro 21. století. Nový projekt vzbudil pozornost i u dětí. Nejmladším příznivcem Tatry je 9letý David Petrák z Jihlavy, který svůj příspěvek poslal jako první. Soutěž má za cíl podporu technického vzdělávání. O projekt je zájem. Organizátoři nyní evidují 13 návrhů a technických řešení. Do soutěže se mohou přihlásit studenti i zájemci z řad široké veřejnosti. Projekt by se měl skládat z grafického, respektive konstrukčního návrhu a doprovodného textu. Přihlášky Tatra Trax přijímá ještě měsíc, do 31. března. Město Kopřivnice aktuálně nabízí nájem bytu o velikosti 1+2 na ulici Obránců míru za podmínky přistoupení k dluhu. Byt je určen všem zájemcům starším 18 let, kteří nemají žádné dluhy po splatnosti vůči městu Kopřivnice. Vyplněnou přihlášku můžete odevzdávat v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 29. února do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy. V úterý 16. února v dílnách na středním odborném učilišti měřili síly mladí mechanici v oboru autotronik. Museli předvést své odborné znalosti a dovednosti rozhodčím na 8 stanovištích. Škola tuto soutěž pořádala poprvé. V regionálním kole celostátní odborné soutěže Autotronic Junior 2016 soutěžilo 8 studentů. Obor Autotronic není příliš rozšířen. Na severní Moravě se vyučuje pouze na 4 školách. Soutěž se zatím konala v Krnově, Havířově a Ostravě.
Je to pátý ročník soutěže pro maturitní obor autotronik. Jedná se o kluky čtvrtých ročníků, kteří se čtyř škol Moravskoslezského kraje, které tento obor vyučují. Ty školy vždycky mezi sebou udělají několik setkání, na kterých se domluví, že každá škola v podstatě chystá dvě soutěžní disciplíny. Kopřivnická průmyslovka se zapojuje každoročně do mnoha soutěží se strojírenským zaměřením. Ty mají sloužit především k poznání jiného prostředí a k navázání kontaktů se spolupracujícími firmami. Díky nim se i žáci učiliště mohou seznámit s nejmodernějšími stroji, které zatím na učilišti chybí. Například tři firmy sponzorují žáky prospěchovým stipendiem. Srovnání těch ostatních škol je přibližně stejné a pravda je taková, že třeba i když my to vybavení nemáme, tak naši partneři, s kterými spolupracujeme, nám umožňují, aby naši kluci šli do firem a v těch firmách si dané operace vyzkoušeli a nacvičili tak, aby byli konkurenceschopní. Soutěž autotroniků proběhla pod patronací Tatra Trucks. Studenti museli prokázat jak praktické dovednosti, například diagnostiku motoru, geometrii, brzdy a další. Následovaly písemné zkoušky a poznávací testy. První místo a tím postup do celostátního kola v Mladé Boleslavi vybojoval Matěj Kosma ze střední školy technické a dopravní z Ostravy Vítkovic. Naši žáci na postup nedosáhli. Zájem firm o obor autotronik v současné době roste. Protože narostl zájem o tento obor a my máme bohužel žáky pouze ve čtvrtém a ve třetím ročníku, tak obrok se chystáme, že obor autotronik znovu otevřeme a zpřístupníme mladým lidem, jestli bude zájem, vyzkoušíme, ale já si myslím, že tato soutěž dokazuje, že obor autotronik má budoucnost. Za pomocí projektů Evropské unie a s podporou krajského úřadu se podařilo v loňském roce obměnit stávající strojové vybavení dílen, které pamatuje založení školy, a dále ho ještě rozšířit. Do toho vybavení se investovalo kolem 15 milionů korun. Jedná se zhruba o 30 strojů moderních, obráběcích. Jsou mezi tím CNC stroje, ale hlavně konvenční stroje. Jsou daleko přesnější, mají moderní odměřování, takže v podstatě je to špička v současnosti, která se mezi firmami nebo ve firmách dneska může objevit. Takže naši absolventi, kteří ty dané obory absolvují, mají bezproblémové uplatnění. Modernizace školního vybavení a následně možnost srovnání dovedností žáků s ostatními školami má především zabezpečit vzdělávání na co nejvyšší úrovni a nabídnout zaměstnavatelům tolik žádané strojní profese. V dnešní době na základních školách není samozřejmostí výuka v dílnách. Proto když se děti chtějí naučit zručnosti, musí navštěvovat různé kroužky. Jeden takový nabízí Dům dětí a mládeže a je o něj veliký zájem. Už dříve byl technický kroužek v Domě dětí a mládeže poměrně oblíbený. S nástupem počítačů a moderních technologií zájem pomalu upadal. O znovu oživení se tak pokusila ředitelka domečku v minulém školním roce. Za pomoci města Kopřivnice se rozjel pilotní program Mini Techmánie a letos je s označením prvního ročníku kroužek opět zařazen do široké nabídky programu. Jeho náplň tohoto kroužku spočívá v tom, že se snažíme děti přitáhnout k nějaké manuální práci technického charakteru. Přímo ten technický kroužek nebo ta minitechmanie loni fungovala ještě v našich prostorech, ale jelikož my nemáme tak vybavenou dílnu, tak jsme tak zvažovali a prostor je školní dílny, kde jsou k dispozici svěráky, kde jsou k dispozici pilky, nám plně vyhovují, takže jsme změnili prostředí. Technická výuka nyní probíhá každé úterý odpoledne v dílnách základní školy doktorky Milady Horákové. Je určena pro kluky a holky, kteří navštěvují první stupeň. Většina dětí prozradila, že dříve s nářadím pracovat neuměla. Když jsi tady přišel, tak co jsi všechno uměl? Zatím nic. Já jsem neuměl s ničím. Ne, ale už jsem uměl vyrábět. Za několik měsíců dle hodnocení vedoucího kroužku děti udělali veliký posun. Určitě je to vidět třeba tady na tom řezání, jo, kdy ze začátku prostě to rvali silou, snažili se silou, oni jsou netrpěliví, oni by ten výrobek chtěli mít hnedka hotový, ale když potom přijdou na to, jak se to vlastně dělá, tak už nepotřebují kolikrát ani pomoc a sami si celý ten výrobek udělají. Co jsi všechno naučil? Jsem se naučil řezat ocaskou, řezat, lepit a stříhat a hodně věcí. Naučil jsem se tu vyrábět draka, pak vyřezávat takové ty
takové tvary a ještě jsme se to dělali betlem z papíru. Jsem se naučil řezání pilkou a ještě jsem se naučil lepení věcí. Děti začínaly v kroužku papírovými modely, kde se učili zručnosti při vystřihování, protože některým dělal problém i rovný střih papíru. Z toho vytvářeli jednoduché modely. Poté se pustili do práce se dřevem. Předpřipravený model svícnu obrousili a upravili, aby do něj bylo možné vložit svíčku. Začali jsme potom dělat s těmi pilkami. Tam jsme měli trošku pochybnosti o tom, že to ty děcka zvládnou. Ze začátku samozřejmě jim to nešlo, než si prostě na to zvykli, než si to osahali, než přišli na to, jak se to vlastně dělá. Jo? A dneska vidíte, že to ty děcka baví a v podstatě dokážou jistou pílečkou poměrně jemnou práci jako udělat. Samozřejmě potřebují pomoc a potřebují samozřejmě někdy začít, aby se trefili tam, kam patří, ale jinak to jde. Máme ještě v plánu, že bychom dělali něco z koženky, tam je nějaký vzoreček třeba na stole, že bychom dělali nějaký pouzdro na brýle nebo něco podobného. Loni jsme třeba dělali i řechtačku velikonoční s tím na to točení. No a na závěr jsme dělali potom prak. Co všechno už jsi vyrobil tady? Baňku, betlem. Teď jsem vyrobil takové letadlo a ještě jsem vyrobil pro kamarádku na Valentýna srdíčko. V současné době navštěvuje technický kroužek v Kopřivnici 24 dětí a ve Štramberku 10 dětí. Je vidět, že se na výrobky a práci umí soustředit a počet dětí dokonce pomalu narůstá, protože pár školáků se přidalo v průběhu roku. Do konce školního roku mají v plánu vyrobit ještě několik praktických věcí a vyzkoušet si práci s různými materiály. My jsme začínali teda s papírem, se dřevem, budeme pokračovat s kovem, máme tam nějaké šrouby a matice, nějaké stavebnice Merkuru, to taky děti docela baví. No a hlavně je práce se dřevem, řezání, zatloukání hřebíku a vždycky výsledek by měl být nějaký finální výrobek, aby ty děti měly ten pocit, že něco dotáhli, něco dokončili a mohli se doma pochválit. Pěvecká soutěž Copper Star se mílovými kroky blíží do finále. Ve středu 17. února ti nejmladší zpěváčci bojovali o titul Mini Copper Star a v pátek 18. února byly ukončeny castingy na základních školách. Od 11. března pak v našem vysílání představíme 10 finalistů a vy pak budete moci hlasovat a posílat SMS svým favoritům. Castingy Mini Copper Star běžely od počátku února v 5 mateřských školkách. Poroty na francouzské, české, Záhumení, Jeřabince a Ignáce Šustaly vybrali 36 uchazečů o titul. Letos poprvé se finále uskutečnilo v kinosále Kulturního domu. Zpěv dětí doprovázel zvuk skutečného klavíru a kytary. Soutěž tak měla zcela jinou atmosféru než v předchozích letech. Odvážné zpěváčky od 3 do 7 let podporovali rodiče, kteří zaplnili kino až do posledního místa. Výkony hodnotila 4členná porota, ta měla těžký úkol ocenit vždy nejlepší 3 zpěváčky ve 3 kategoriích a na závěr vybrat celkového vítěze pro titul Mini Copper Star 2016. Ten získala Anička Galvánková ve věkové kategorii 6 až 7 let z mateřské školy Jeřabinka s písní Bačkorka. O týden později 24. února se na stejném místě uskuteční semifinálový koncert hlavní soutěže, ze které vzejde 10 finalistů Copper Star 2016. Zajímavou výstavu nabízí čajovna Mandala. Od pátku 12. února jsou tu k vidění obrazy mladého malíře Jiřího Zavřela. 3 kola a 1 cesta, to je symbolický název jeho expozice. Jiří Zavřel z Vysokého Mýta absolvoval Fakultu umění Ostravské univerzity v ateliéru malby u akademického malíře Daniela Balabána. Výstava v čajovně představí obrazy s motivem 2 koláků. Autor se pokouší na vystavených obrazech vyprovokovat v divákovi pocit krásy, co by triviální pravěkou touhu malířů.
Kára, tedy lapa, je v malířově pojetí symbol cesty, symbol původu a hrdosti, kterou si celý život neseme. Jiří Zavřel nachází inspiraci pro své obrazy v přírodních útvarech. V obrazech propojuje konkrétní věci s abstraktními geometrickými formami a zůstává na divákovi, co chce vidět. Objekty jako nádoby, stoly a vozíky se objevují v různých situacích a liší se od sebe svojí barevností. Zobrazené věci mají skrytý archetypální význam. Stůl i kára jsou atributy a zastupují symboly lidí, které při běžném používání zůstávají bez povšimnutí, avšak na plátně mohou vypovídat o člověku. Minulý týden nainstalovali děti z mateřské školy Ignáce Šustaly ve vestibulu Kopřivnické radnice výsledek svého projektu Kopřivnice očima našich nejmenších dětí. K vidění jsou 3D práce, které vznikaly za pomoci rodičů a učitelek Martiny Suchoňové a Veroniky Opatřilové. Kopřivnice a různá její místa a zákoutí se vloni stala doslova studijním materiálem pro 26 dětí. Celoroční projekt provázela Loutka Kostkáček, která město dobře znala a motivovala. Jeden měsíc projektu byl věnován k poznávání vlastního města. Děti postupně navštěvovaly různé památky, instituce seznamovaly se s historií. Na závěr projektu navštívili i městský úřad, pana starostu a povídali si o tom, co se dětem nejvíce líbilo, která činnost je bavila a která ne. Mateřská škola Ignáce Šustaly od školního roku 2013 má heterogenní, to znamená věkově smíšené třídy. Do projektu se tedy zapojili všechny děti od 3 do 7 let. To, co na procházkách městem viděli, pak doma s rodiči převedli do výtvarné podoby. Ze všech prací byla vytvořena expozice, která se nyní dostala až na radnici. Za pozornost stojí trojrozměrná mapa města, kde jsou názorně vypracovány všechny důležité budovy Kopřivnice. Nechybí ani Šostýn z pozůstatky hradeb. Děti vystavují do 8. března. Letošní ročník Ski pohárku se musel kvůli nepřízní počasí přestěhovat do Nového Jičína. Startovní listina obsahovala 71 jmen závodníků, kteří si přišli zaližovat a poměřit své síly v brankách na svinecké sjezdovce. Jednalo se v pořadí o 7. ročník závodu v obřím slalomu, který je určen všem neregistrovaným milovníkům lyžování. Rekordní účast měl 5. ročník v roce 2014. To se na start postavilo 89 závodníků, z toho 52 dětí. Těch bylo letos o 2 méně. Na vrchol sjezdovky se vydalo 10 nejmenších příznivců bílého sportu a v hlavním závodě se utkalo o nejlepší umístění 40 lyžařů do 15 let. Celou akci tradičně uspořádal Kopřivnický ski klub, který měl všechny závodníky rozděleny do 12 kategorií. Chlapci a dívky jeli jedno kolo, dospělí následně dvě a časy s obou se sčítali. Po pozitivních ohlasech už 3. rok po sobě nechyběla kategorie mrňousků. U nich se nedalo příliš mluvit o závodění, především šlo o projetí trati kolem 5 zvířátek. Pořadí se nevyhlašovalo a všichni předškoláci si odnesli diplom, hračku a medaily. V 10 hodin odstartoval hlavní závod dětí. Nejrychlejším byl Vojtěch Matěja. Trať projel v čase 28 vteřin a 51 setin. Celkové prvenství mezi muži obhájil už po 3. v řadě Jiří Král a v ženách byla vyhlášena nejrychlejší lyžařkou vítězka ženské kategorie Eva Kršňáková. Stejně jako loni byla v propozicích vypsána soutěž o nejrychlejší rodinný tým. Oproti minulému roku, kdy se nikdo nepřihlásil, letos soutěžilo dokonce 5 týmů. Vyhrál Jiří Král se svým mladším synem. Po dojezdu do cíle obdrželi všichni drobný dárek a nejlepší 3 pak zajímavé ceny a medaile. Letošní Valašska míří do Kopřivnice. Jaromír Tomaštík jako nový pořadatel Valašské rally slibuje řadu změn k lepšímu. Soutěž zavítá také na Tatrovácký polygon, kde jsou pro rally celkem ideální podmínky. Naprostou novinkou je letos umístění servisního zázemí do areálu Kopřivnického polygonu, protože původní prostory ve Valašském Meziříčí již nevyhovují. Na polygonu bude jak servis, tak také jedna rychlostní zkouška dlouhá 7,3 km, prozradil Tomaštík pár týdnů před startem. To by mělo nabídnout divákům adrenalin hned v sousedství servisní zóny. Další inovací bude slavnostní start celé soutěže. Ten se odehraje ve Valašském Meziříčí a to v pátek 15. dubna od 17 do 19 hodin. 35. ročník Valašské rally jako zahajující závod rally sezóny nabídne technicky náročné ostré kilometry i bohatý doprovodný program pro diváky.
Okresní mládežnická šachová liga pokračovala před posledním kolem 13. února na Kopřivnickém zimním stadionu. Naši mladí šachisté obsadili dvě medailové pozice. Turnaje se v pátém kole účastnilo 25 dětí. Jednalo se o páté kolo seriálu okresní mládežnické ligy, která skončí šestým kolem ve Fulneku. Na domácím turnaji se vítězem stal domácí Marek Štefaník před druhou Kristýnou Markovou z Frenštátu a třetím Karlem Bohdalem z Bílovce. Marek zároveň vyhrál svou kategorii do 14 let. Druhým naším zástupcem byl celkově sedmý Filip Svoboda, který skončil druhý v kategorii do 10 let. Po sobotním debaklu, kdy naši hokejisté prohráli v Porubě 1-8, musel tým trenéru Slabého a Malíka soustředit všechnu pozornost na poslední dva zápasy, které mají rozhodnout, zda do play-off postoupí Kopřivnice nebo Opava. 17. února byl na programu na místním stadionu duel s Frýdkem Místkem. Po sobotní prohře ztrácela Kopřivnice na 8. místo, kde je Opava 2 body. Následoval středeční duel s lídrem druholigové tabulky. Skóre otevřel v 6. minutě Pargáč, který přes Frýdecko-Místeckého golmana dokázal puk zavěsit do horního rohu brány. V 13. minutě soupeř vyrovnal na 1-1. Domácí za 2 minuty odpověděli druhou brankou. Před ukončením 29. minuty Kopřivničané zvýšili na 3-1. Avšak necelou minutu před koncem druhé třetiny dostal náš tým v oslabení od Frýdku Místku druhou branku. Jednobrankový rozdíl tak nasvědčoval, že poslední třetina bude ještě dramatická a hráči budou pod tlakem. Oslabení za vyloučení na jedné i druhé straně hokejisté v třetí třetině nevyužili. 2 minuty před závěrečnou sirénou poslali hosté golmana na střídačku a podařilo se jim vyrovnat na 3-3. Prodloužení rozuzlení nepřineslo. V samostatných nájezdech zvítězil tým HC Frýdek Místek. Rozhodující nájezd proměnil Vladimír Luka. Kopřivničané si tak připsali jen jeden bod. Za Opavou jsou nyní na nepostupovém 9. místě s jednobodovou ztrátou. A to díky tomu, že Opaváci v předposledním kole prohráli se Vsetínem 1-6. Rozhodující pro postup do play-off tak bude poslední kolo základní části, které se hrají naši hokejisté 19. února v Novém Jičíně. První zápas play-off bude na programu ve čtvrtek 25. února. Kopřivničtí florbalisté potřebují uhrát ještě jeden bod v národní lize, aby měli jistotu postupu do play-off. V pořadí 9. a navíc velmi důležité vítězství si připsali na domácí palubovce do statistiky Kopřivničané, když porazili vysoko Slovan Havířov 9-1. Vikingové rozhodli o svém vítězství až v poslední třetině, kdy nasázeli soupeři 7 branek. Díky zisku 3 bodů naši florbalisté postoupili ze 7. na 6. místo v tabulce. 20. února hrají poslední domácí zápas základního kola proti Bystřici nad Pernštejnem. Následuje závěrečné kolo 27. února v Opavě. Obě kopřivnická mužstva ve futsalové divizi F zaznamenala o uplynulém víkendu prohru. V tabulce se však pořadí na prvních 3 místech nemění. K dohrávce 11. kola zajížděli muži z FU Kopřivnice do Brušperku, kde prohráli s Krmelínem 3-4. Dohrávce 10. kola se vydali hráči Jokeritu do Oder a podlehli lídrovi tabulky 2-6. FU Kopřivnice zůstává v tabulce na 2. místě s jednobodovou ztrátou o příčku níže Jokerit, na které se bodově dotáhl Krmelín. Další kolo futsalové soutěže je na programu 20. a 21. února. Tři dívky z Kopřivnického atletického klubu startovaly 12. února v Olomoucké hale mládeže. Dovezly stejný počet medailí. Nela Drozdová vyhrála závod mladších žákyně na 60 metrů překážek v novém osobním rekordu. Ve stejné disciplíně si osobák zlepšila i o rok mladší Hana Soukalová, která celkově obsadila 5. příčku poté, co obsadila 2. místo ve finále B. V běhu na 60 metrů mladších žaček brala Adéla Hrnčárková 3. příčku. Ve skoku dalekém mladších žákyň se mezi početnou konkurencí nestratila Nela Drozdová s 6. příčkou, Adéla Hrnčárková skončila na 9. místě. A než se budeme podrobněji věnovat atletice, přidám ještě několik sportovních informací ve zkratce. Kopřivnické florbalové záloze se podařilo vybojovat v Petrovicích bod za remízu se Slovanem Havířov B. S Opavou prohráli 4-6 a zůstávají v tabulce na poslední pozici. Kopřivnické krasobruslařky ladí formu. Na konci února je čeká mistrovství České republiky v synchronizovaném bruslení a posledním velkým závodem je na začátku.